Představujeme vám kotníkovou pracovní obuv Jalas 1598 z kolekce Gran Premio. Celokožené boty splňují třídu S3. Mají hliníkovou tužinku, ocelovou planžetu proti hřebíkům, izolaci proti chladu i podešev odolnou do 300 stupňů Celsia. Svršek obuvy tvoří voděodolná kůže s dvojitým prošíváním. Zapínání je formou spolehlivého systému BOA. Polyamidová počívka na jazyku a vrchní části obuvy zaručí příjemné nošení po celý den. K vysokému komfortu přispívá také stélka s tlumící pěnou Poron XRD. Protiskluzová podešev s odolností do 300 stupňů Celsia je z kvalitní pryže a má odolný dezén. Součástí boty je také zvýšená ochrana špice. Model 1598, jakož i celou nabídku finské značky Jalas, naleznete u ověřeného prodejce Reprezent.